Musíš jenom nechat proklouznout ten žloutek a je to v pohodě. Jenom ho nech proklouznout. Pojí, pičo. A to musíš právě pít všetko. A pičo, káslo ty. Jako, kdybychom chtěli, tak si prohrál, ale já si myslím, že mu dáme šanci. Ale tak dobře, tak teď to dopij, vole. On pičo. Tak si srku, On si totiž úplně myslel, že to je něco jiného, vole. No. Ty pičo. Pojď, vole. Neplýtvej, jako. Miro, vole, pojď, vole. Nebo Kastl. Pojď, vole. Žádný ochutnávání, už to jsou vykopík. Pojď, pičo, makej, vole. Tak, vole. Na ex, neser se s tím, jinak to nejde, prostě pojď a nechte žlutek proklouznout. Do prdele, vole, to prostě. Hochu. 5, ne 10, 9, 8. Já myslím, že máš po Kastlu, vole. 2, 1, pojďme. Cucí to, vole. Jak to honí vůbec. Pojď, vole. Bojuj, pojďme. Já tu ty. To je. Musíš spolu. Prohrál, vole! Ne! Prohrál, Tak to pičo! dobí, ale, vole. Jsi šťastnej, vole! Prohrál. Ne, to nebyla blídka. A ponoval se akorát. Ale jenom to vajíčko. A piče. Ježiš, to nebylo vajíčko, ale jenom to vajíčko. To bych nezvládl. Miro, dáš ty omeletu, ne? Nabluj nám trochu. Já už nejedu.